Čau, vítáme vás u takové menší informačky a to takový, že se k nám připojil nový hráč nebo prostě nový člen kanálu Villarčou, takže se představ. Ahoj, Jak se jmenuješ? já jsem Zeraj a já jsem se vlastně přestoupil z kanálu Zerajovo blbosti, dával jsem to pak i na ten kanál, že půjdu tady do toho, že půjdu tady na ten kanál, protože teď jste se v tom úplně zamotali, což je úplně jasný. Ještě řekni, co budeš natáčet. No, tak já budu natáčet nejspíš nějaký Minecraft tutoriály, po případě dáme Lanko, tady spolu má Johan Team a Team Fortress nebo Crysis. Jo, a ještě jsme chtěli říct, že tady není Johampi, protože má školu a nemůže, takže tak, no. A jinak to je snad všechno, ne? No já myslím, že jo. Jo, takže to by bylo všechno a zatím čau. Ahoj.